Zdravíme lidi, já jsem si vydal z UHCček na serveru Survival Games a jak tak vidíte, tak už mám docela hezky rozehranou hru. Ještě tam nevidíte jak hezky zrovna, ale tady mám zrovna diamond, kde jsem našel pod obsidiánem, jsem přišel zrovna těšit obsidiánem, zrovna tady byly dia pod tím. Takže docela laky jsem byl a zase tak extrémně hezký věci nemám, hlavně mám docela málo knížek, tož mě docela děsí, ale řekl bych, že to tak nějak bude snad v pohodě tady ta hra. Jinak teď jsem nemohl moc hrát na SGčkách, protože jsem tak nějak omylem zveřejnil na streamu heslo. takže jsem se musel teď nějak změnit. Ani jsem nějakým nepsal na to, nebo takhle, prostě to stačilo si jenom počkat, až někdo odejde a změnit to heslo, protože to někdo zapomněl změnit to heslo, takže na to mám zase krásně zpátky přístup, tak jak jsem to tak chtěl udělat. Chtěl jsem si udělat jeden meč, ne, rovnou dva si můžu udělat, protože stejně potom nic dalšího nebudu potřebovat, takže full diamond teď ještě. Tak. A snad tady nikdo není, jsem tady něco slyšel, ale to asi nebude hráč, to bude nějaký random zvuk. Tak, knockback, ten mě nezajímá, co tady, protection a tady protection, tady je docela blbý, to jsou docela blbý věci, tak něco jiného, nějakou dobrou protection, aspoň na něco jiného než na boty. Protection 1 to nechci, tak úplně na nic věci tady jsou, jo, dobře. Úplně na nic věci, tak já si enchantnu protection 1 na to, na helmu, why not, tak, power 2 to nechci. Blast protection to už taky vůbec nechci, knockback, zase knockback, jo, to vlastně mám na knížce, jo, tady mám vlastně ten power 2. Tady chci, tam by měla pět padnout aspoň na sharpness 2, jakože, na tady to meči, doufám teda. Nice depth trainer 1, to se vezmu určitě a tady nepadne jako jiná sharpnesska, jo. Feather falling, sharpness 2 na knížku, to je docela lákavý zatím. Sharpness 1, ne sharpness 2. A tady jo, takhle si vezmu sharpness 1, bohužel nic jiného tak nějak nezískám. A teď jsi, no dobrý, vlastně teď je to v pohodě, když mám ty sharpness 2, protože stejně si to spojím a budu mít sharpness 3, takže absolutně super a tady to nemůžu prohazovat vlastně, tak tady to takhle nefunguje. Takže se enchantnu sekerku a třeba nic jiného, tak se vezmu protection 1. Celkem na nic věci, ale snad to tak nějak stačí. Na streamu jsem vůbec ani jednou, když jsem teď na tom streamu, tak jsem ani jednou nevyhrál UHCčka, což by mě děsivý. Ale ono na streamu je trošku těžší, protože mě všichni stream snipujou a úplně všechno je takový postižený. A ještě mám dostat velký lagy pro tom. Mám docela velký lagy, protože... co jsem chtěl říct? Mám docela dost velký lagy na tom, protože streamuju, že jo, takže... Při streamování mi to docela laguje. Tak, chtěl jsem se ještě teď udělat kovadinu. Tak mi rychle udělejte kovadinu. Dobrý, už jsem to každý nemám, dobrý. Tak, sharpness 3, dejte mi to sem. A mohl bych si teoreticky ještě taky nějak vykopat knížky, mám docela dost času, takže... Vykopu si nějaký knížky a jdu si sem házet knížky, třeba tam něco budu mít. Takovou protectioníčku bych si měl dělat, kterou tady zatím nemám. Tak mějte dřevěný meč. Já jsem žádný dřevěný meč. A co mi hejte, tady to a co jsem chtěl, jo. Knížku. To mi nepřijde zrovna jako protection, nebo tam byl protection, já jsem teď nejsem jistý, jo, nebyl tam protection 1. Já si vykopu tam všechny asi. Stejně nepotřebuji nějaký vysoký level teď, když chci protection 1, že jo. Ok, efficiency to nějak není potřeba zrovna, kolik mám 50 sekund, takže to si ještě snad něco na enchantuju, feather falling nepotřebuju, power taky nepotřebuju, protection 1 dobrý, sharpness, efficiency dobrý, tak jsem fakt nechtěl, efficiency, proč jsem tak strašně špatný enchanty na tady tom, sharpness 1 to taky nepotřebuju zrovna dvakrát, sharpness 1 dobrý, tak mám dvě sharpness dvojky, jedničky, a ještě si zkusím pár taková, protection dobrý, protection, sharpness 1 dobře, tak bych měl skoro sharpness 4, tyjo. OK, tak. Já už mám jenom jeden level, jo. Tak si vykopu pár věcí, abych měl nějaký level a spojil si nějaký věc. Nějaký věc si spojím, protože mám dvě protection, takže si to udělám takhle. A ještě nějaký level potřebuji. Tady jsou zrovna emeraldy, tak si rovnou vezmu. Mám miliardu levelů, teď budu tomu díky. A mám málo sekund, takže rychle protection 3 a se nasadím. A ještě si poušně udělám. Tak. Nemám teda bohužel prut, což zase tak extrémní problém teda není, ale hodili by se teda docela, tak. Jsem si tam tady to a tady máte knížky, užijte se je. Jak už stejně nepotřebuji, stejně bych neměl dost tak levelů. Tak teď se ještě nastavit minimapu, abych tady hezky viděl hodně věcí. A ovce, omega ovce. Tu přesně potřebuju. Ovce. Jídlo se namaš z té ovce. Aspoň to bude čerstvý. Tady. Tak se vlastně jmenuje cooked mutton. Cooked, ne cocked, sakra.
Jsem řekl něco, co jsem nechtěl říct. OK, tak. Tak a... Proč si uděláme? Nice, krása. Tak. Mám jeden kyblík navíc, jsem si nevzal lávu, bohužel. Dobře, no mám hru ta 4v4, takže nevím, jak to zrovna půjde. Ale tak i kdyby to byla nějaká horší hra, tak to klidně uploadnu. Why not? Why not? Jsem teď ani vůbec ty uvátečka nehrál, jak jsem to. Jsem chtěl zase říct, já jsem vždycky zaseknul, potom nevím, co jsem chtěl říct. Jak jsem tam teď moc nemohl hrát, protože tam furt někdo byl připojený. Ale hodně jsem teď hrál rankty. Teď dneska začala nová sezona, takže jsem se docela vyboostil. Asi 1450 mám teď, chvilku jsem měl i 1500. Takže jsem se docela v ranktech vyboostil a tady už vidím hráče. A jsou tam asi všichni čtyři, to tak vypadá. Tam jsou tam úplně všichni čtyři. Narvaný, tyjo. Řekl bych, že ale nemají ještě nemají enchanty, takže oni tam totiž šli enchantovat, nebo tam oni tam možná dělali nějakou past na mě. Nebo na někoho, kohokoliv. Tady na týpek upkuje, takže dobrý, toho se klidně zabiju. Nebo tady na mě, ne, dobrý, jsem se, mě napadlo, že by na mě něco chtěli schodit, ale to není pode mnou. Že to je jako, ten hráč jako lákačka, abych tam vešel. Ale vejít tam se budu muset prostě normálně. Takhle se tam hodím vodu radši. OK. Ne, skoro, to kdyby šlo, tak by to bylo super. Co možná udělám? Takhle. Tak. Teď bych se tam možná rovnou šel. Co myslíte? OK, tak tam mě schodil. Ale mám tady naštěstí vodu, která je úplně ideální na, na takovýhle podobné věci. Tak, teď to dípka bych zabil, já už tam jdu. Ten je dole a ten je ten, tak už taky dole. Dobrý, to by bylo. Nemají vůbec dobrý věci, tady mají diamondy, to mi je celkem jedno, takže já jdu se zpátky dolů. A ten týpek je tady, už ho vidím, takže jdeme přímo na něj, tady je nějaká Alex. Tak sem pojď Alexi. Alexi k noze. Ok, neumím líst po stromech. To neměl žádný jabka pro mě. To je docela špatný, že neměl žádný jabka. Možná jedno. Ale to se počítá jako můj kill, to je ten můj kill, protože ten týpek umřel na full damage a ještě jsem ho předtím hitnul. Takže tady to se počítá jako můj kill, nehledě na to, že to nezapočítal jako kill. Fuj, teď jsem se jako toho králíka úplně, to mě úplně vyděsil. Tak. Mám strašných nethervartů, který se určitě hodí. Oni asi nějak nestihli mít strength. Ale ten týpek mi tak konečně nějaký jabka. Tady to jsou jabka, které já vyžaduju pořádně. Tak, teď nevím, co sakra jsem udělal. Takhle by to dejte. Takhle, dobrý. Mám 11 jablek, absolutně super. Absolutně super. Takže musíte nějaký další hráče. Že se tady trošku vyprázdním inventář, protože to je tak nějak ideální si udělat, než půjdu někoho zabít. Tak. A s ním si jabka, protože jich mám dost, takže pregapování není problém. Tak. A jde se na mid. Jde se na mid. 29 hráčů zbývá. Takže by to teoreticky mohl být i rekord. No, teď mám 4 kily. Mám 4 kily a chtěl bych dát fakt 20 už někdy. Ale moc nevím. Jak ty jsou 4 hráči, tak oni se buď to pozabije všechny týmy, což zase ubere hodně lidí. Ale když nefajtí týmy, tak bych právě že ty týmy mohl pozabít já, což je strašně moc lidí najednou vždycky. A vypadá to, že tady ještě plno lidí má svoje teammatey. Docela fakt dost lidí. 8 team left a 29 hráčů. Takže skoro všichni. Možná všichni až na mě mají svůj tým. To je 8x29. To je strašně moc plných týmů. To je děsivý, až jak to takhle zní, tyjo. Fuj. Tak to bude hezký, no. To budou proti něj samým týmům, no. To vlastně tady dropuje. Drukuje sugarcane, normální, dobře. Tak, ale kde je nějaký hráč? Tady by někdo mohl být na midu snad, ne? Nebo není? Že by mě asi není. Kdybych se mal hitnul, dobře. Tak. Ale moc dobrý věci nemám. Nebo jako Protection 3 a to je tak nějak všechno, co mám z dobrých Protectionů, dobře. Tak zase tak dobrý věci nemám. Sakra, to jsem si mohl dát tu Protection 2 na boty, tam jsem vůbec nic neměl. To mě nenapadlo zrovna, bohužel. Kolik mám procent? 83 a skoro a půl. Mohlo by to být lepší. Ale ani to není nejhorší, ani to není nejhorší. Tak co? Někdo někde? Zatím teda nikdo nikde teda. Zrovna. Já chci fightit, prosím pěkně. Já chci někoho zbít. Hele, je vlastně mít na vodě, protože teď by se mi to tak nějak trošku hodilo, nebo spíš neutrální tedy, protože mám jenom Depstrander 1 a ostatní budu mít taky určitě nějaký Depstrander, to je možná i lepší než já, takže... No je to rozhodně výhoda teda, než nevýhoda, než... a možná je to lepší než neutrální, takže... Takže tak,
kudy to je? Mit, tady kudy? Jo, mit je na vodě. Docela dost na vodě, jakože fakt hodně brutálně na vodě. Wow, tak to je epický. Ale fakt bysme hodili ještě trošku lepší depstrinder. Nějaký lepší depstrinder by taky nebyl úplně od věci. Tak už teď lidi zabijí. Netrex, ten Nick mi něco říká. Ten byl možná na streamu, myslím. Ale nevím, každopádně. Někdo někde, fakt bysme hodili už nějaký kill. Mám 4 kily a už ještě 28 hráčů, to se od té doby nikdo nezabil, od té doby to se naposledy to. Možná bych šel směrem k bariéře, protože tam vždycky se tak nějak někdo najde. Teď jsem se potopil strašně do hloubky, ale to je relativně jedno, jsem se takhle vystavím. A... Hele, nikdo vidět, hlavně někdo je, tamhle někdo je, možná enchantuje, ne to asi neenchantuje, ale ne, tak to jsou mrtvoly, to je mrtvola. To není hráč, to je mrtvola. Není zrovna úplně ideální, já jsem si těšil, že konečně nějaký hráč a... No to je mrtvola, hele, tamhle něco je. Hráč. A nemá Depstrinder. Ne, to je teammate. Proč? Proč mám teammatey? Fuj, chcípni. Já jsem se tak těšil a on to je blbej teammate. No, super. Ach jo. Tak budeš dělat návnadu. Teammate bude dělat návnadu, protože to by mohlo jít. A tady jsou hráči. Ale vysoko, to se mi nelíbí. Ale nad vodou, takže by to teoreticky mohlo jít v pohodě. Tak. Tak. Mají úplně postižnou skybec, oni se tam vlastně asi enchant... Aha, oni utíkají. Aha, tak oni nejsou dole, oni nejsou nahoře. Oni jsou tady dole, ale docela mají dobré věci, tak mi nějak vypadá. Ale jsou to Alexové a Alexové jsou vždycky špatný. A nebo mají hejky, což je druhá možnost Alexe, ale... Aport. Sněs je. Zombíku. Na ně, jdi první. Tak, když jsem dva hit hezký. A sakra. Jo, typu. Ne. Dobrý, tak to mě mám sundat, to bylo pěkně těsný. Ale dobrý, GG. Napíšu GG. Tak. A jaký máte věci? Máme hezký nikity, jo. Hezký nikity, každopádně. Hele, Depstrinder 2, omg. Nice, super. Depstrinder 3, lol, nice. Ty mě tak strašně dobrý věci, tyjo, jak já nevím, jak jsem je sakra zabil, když to byly tři týpci. KFC Bramburek, KFC. A jak se jmenoval ten druhej? KFCB, Bramburek, KFC, dobře. Okej. Okay. A teammate má docela dobrý věci, ten to všechno večeroval, nebo já jsem docela dost věcí večeroval, ale ne všechno. Hele, nice, dobrý chestplate, jo. Ne, dobrý chestplate. Dobrý meč dostal, ten si vezmu, ten má Fire Aspect 2. Ten si určitě vezmu. Je to sice Iron, ale je to pořád epický Ultra. XXX. Tak. Každopádně. To by byl hezký týmek. Mám 6 killů. Sebral jsem všechny killy, doufám, že mě něco... On mi sebral kill, to je hovado, on mi sebral kill normálně. On prostě sebral kill, on přijde, ani se nezeptá a sebere mi kill. Hamba mu. Tak. Je to paní, mám vlastně Depstrinder 3, já jsem si to pořád neuvědomil pořádně. Omega. Jo, to je krása. Počkat, mám mě na sobě. Jo, mám mě na sobě. Nádhera. Počkat, mi dojdou poušny za chvilku, což není problém. Kde mám brewing? Hoďte mi všechny poušny, já mám dokonce i plno v inventáři. Dejte hovacký. To je Cripple Potion. A dejte mi ještě Fire Resistance. Já si to vypiju 5 minut do portu, takže... To už budu mít dokonce, počkej, to je šápne 4, tyjo, to je ještě lepší. Nebo nevím, je tam Fire Aspect na tamtom Ironovým a tady na tom je celo to, že to je takový rozhodování, ale... Já na Fire Aspect asi, ne, nekažu na Fire Aspect je dobrý ne, mít na sobě, mít. Budu dávat trošku menší damage, o 1,25, ale zas tak, fuj, tady ten týpek, tady skácali celý strom. I se mnou málem, tak. Dejte mi všechny vody, co tady jsou, tady je ještě voda a ještě žádný kyblík nemám. Ne, prosím. Jo, dobrý, už jsem se řekl. Se vždycky stane takhle v hloubce, že nemůže potom vlíct nahoru. Tak. A už to nebyl 20, bohužel, to by nebyl 20. Mám 6 kilů a je to 13 lidí tady, takže to rozhodně 20 nebude. To bude tam možná něco jiného, ale 20 ne. Každopádně. Tady jsou hráči. OK, ty jsou docela na otevřený ploše, to se mi nelíbí. Ale ty půjdou, ty jsou špatný. Ta láva.
Tak pojďte. On má takhle pstrnit, jo. Já uteču trošku, trošku si potřebuji poutít. Sním si jablíčko a jdeme to dělat. Jdeme to dělat, krása. Ripovni. Tak. Zase si to vezmeme zpátky. Tak, tady mi dejte kyblík s vodou, nebo jenom vodu. Nebo obojí. Ouu, oni měli šáp na 4, tyjo, nice. Ne, to byla ta moje od předtím, dobře, už jsem si myslel chvilku. A třeba taky měli, třeba to mám dvě teď. Tak, tady to nechci. A sakra, nějaký dobrý věci. Prosím, něco dobrýho. Co dobrýho mi dejte. Něco, ne, tak tady nic není. A co tady, tak nic. Když se kouknu na tady to, jestli není něco zajímavého. Sharpness 4, lol. To je docela dobrý, ještě to pojmenovaný. Což nedává moc na kvalitu, ale třeba dobrý. Depstrander 2, já si myslel, že má nějaký Depstrander. Tady jsou hráči, docela dost hráčů, takže já si... OK. OK, tady hráč hodně blízko. Hodně blízko, OK. OK, to není dobrý, to není dobrý. Já se teď vůbec nepočítal. A tady jsou, tady je miliarda hráčů, a doufám všichni, po mně. Vodu. Potřebuji se regenerovat, jo, tady jsi. Hluboká voda, ne. Potřebuji, prosím, jabko. OK, 1v4. 1v4, lak. Lak, a tady ten týpek do mě. Sakra, teď mi to se ubrali. Se doregeneruj trošku. Pojďte. Tak ještě ty. Kolik máte sakra HP? Máte tak strašně dobrý armory, ty jo. Ne, sakra. Kolik sakra vydržej, ty jo. Oni jsou úplně nesmrtelní. A už utíkaj. Přišli na to, že ve vodě proti mě vlastně nemá šance a extrémně jsem jim ubral. OK, tak to, já zůstanu ve vodě. Mně je v ní celkem dobře, tady jsem naplnil své zásoby. A... Teď mi to leglo do toho. Tak má HP, tady ten týpek. Ten má skoro full HP, sakra, jaký mají armor, ty jo. Jaký mají sakra armor. Tady dostal tým docela dobrých hráčů, ty jo. Kdyby měli Depstrander, tak už je 10x po mně. A tady je ten do této většího jezírka. A někdo bych se šel odlákat tak nějak. A tady docela to laguje. Dobrý, ten by byl dole. Tady ten by taky mohl být dole už. Dobrý, ten byl taky dole, já se s ním napkuji mezi tím. A co tady ten týpek, co tady ten týpek? Ne, žádnou hlavu stejně nebudeš jíst, ty pojď do vojdu hezky. Nebo do vojdu, teď už prostě umříš, umři ty. Tak ten toho tam zabije bariéra. Ne, nezabije, už se uzavřela. Což mi je celkem jedno, protože je stejně mrtvej. A poslední tři hráči, z čehož jeden je netrex, ten je docela dobrý. Jeden týpek se staví nahoru, což... Ne, to je netrex, oba se staví nahoru. Každopádně, jo, dobrý, spadl ho. Tak ho zabijeme. Ten už nemá šanci, ten je hezky v mém území, takže v mojí baženě, proč takhle nebudu ty jabka, to jako si vykraftil tady ty blbý jabka. Uf, to si vykraftil normálně ty blbý jabka, dobře on. A tady ten hráči, nemám sakra luk nějaký, nemám luk bohužel asi. A poslední dva hráči, z čehož, jo, bo jsou úplně z jiného týmu, takže dobrý. Tak já se teď tak nějak sem vylezu. A když jsem možná vylezu vodu, ne, takhle uprostřed toho stromu, abych potom když tak spadl na vodu. A co tady ten týpek? What? OK, tak už to zase byl full damage, ale ten by byl můj. To se tak počítá jako můj kill. A ty jsi mrtvej. Co ty děláš? Ty jo, to se úplně nechtěla rozlít ta voda úplně. Tak teď jsem vám umřel kvůli tomu. GG. Já jsem se z něj čítal srandu a dělat kraviny, ale mě strnevka by mě nezabil. Každopádně hodně dobrá hra, ty jo. Já jsem vysoloval tým o 4 lidech. Docela hodně dobrých lidech, fakt to docela uměli. Nebo lezli za mnou do vody, takže zase tak extrémně chytrý nebyli, ale bylo to dobrý. Bylo to určitě superová hra, jsem hodně rád, že jsem měl ten Depstrander, protože bez toho Depstrander bych to absolutně nedal, ale dobrý. Každopádně, to bylo všechno z toho videa, doufám, že se to líbilo, když tak...
dejte lajky, komentáře a dejte mi odběr, protože to se vždycky platí. Ahoj!